Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s naším dnešním hostem je předseda občanské demokratické strany pan Petr Fiala. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, vy jste odstartovali kampaň s tím, že chcete vrátit politice pravý smysl. Jak chcete přesvědčit voliče, že to skutečně myslíte vážně, když poslední tři vlády, když tedy nepočítám tu poslední a ty dvě úřednické v čele s ODS, nedopadly příliš moc valně? My si se sebou bereme do budoucnosti z minulosti jenom to dobré, to špatné jsme nechali za sebou. A já často říkám voličům, když se mě lidé na to ptají a těch dotazů ale čím dál méně, protože je spíš dneska zajímá, co nabízíme, než nějaká naše minulost. Ale já říkám, my jsme poučeni z minulosti a proto jsme dobře připraveni na budoucnost. A jestli dnes lidi trápí takové věci, jakože z ekonomického růstu nemají oni sami dostatečný užitek, tak my říkáme, je potřeba snížit daně, zvýšit platy, je potřeba zbavit se té hrozné byrokracie, která tady je, je potřeba něco udělat pro naši bezpečnost. Je potřeba mít kvalitní vzdělání, udělat něco pro perspektivu, budoucnost našich lidí. To jsou témata, o kterých s lidmi mluvím. A to, že chceme vrátit politice smysl, to má ještě jeden význam. A ten je pro mě hrozně podstatný. My tady dneska vidíme různé marketingové triky, prázdná slova v kampani. Kampaň se soustředí ne na to, co strany lidem nabízejí, ale kdo s kým půjde nebo kolem. Osobních problémů jednoho, jednoho z lídrů. To přece není to, o čem má politika být. Politika se má věnovat e, řešením problémů lidí, má být o, o programech, má být o té programové nabídce, kterou lidé mají zvážit a podle toho se mají rozhodovat. A v tom já chci vrátit politice smysl. Vy se dokonce hlásíte k tomu, že jste jako první upozornili na to, že v době ekonomického růstu by se měly zvyšovat mzdy. Ovšem kritici, například v čele s Tomiem Okamurou, tvrdí, že snaha navyšování mest je jen jednou velkou lží. Uh, Upozorňují na to, že v první řadě je potřeba přijmout zákon o vývozu kapitálu z České republiky, který by donutil zahraniční matky reinvestovat zisk právě u nás. A potom cesta zvyšování mest může být také snižováním odvodu dostátního. Rozpočtu, jak to tedy myslíte vy? No, to slova takovýchto kritiků, kteří vůbec nemají žádné ekonomické kompetence a žádný rozumný program, vykřikují nějaká populistická hesla, to snad není ani potřeba komentovat. Ale podívejme se na to racionální jádro. My mluvíme dlouho o zvyšování platů, ale úplně jinak, než to dělá současná vláda. My nechceme, že budeme ukazovat na vybrané sociální skupiny nebo kdo zrovna křičí a, a těm náhodou zvedneme plat. My chceme zvednout plat všem a to snížením daní. My říkáme, zaveďme rovnou 15% daní, nikoliv ze superhrubé, ale s hrubé mzdy. A každý, každý, bez ohledu na to, co dělá, to bude znamenat, že bude mít navíc o 7% čisté mzdy. To je podle mě seriózní nabídka. Ale když jste mluvila o tom vyvážení kapitálu, my dlouhodobě upozorňujeme na jeden problém, který tady je a který dělá tato vláda. Podívejme se, kam jdou dotace a podívejme se, kam jdou investiční pobítky. Jak to, že sobotková vláda dělá jedno opatření za druhým proti malým a středním podnikatelům, proti rodinným firmám českým a vedle toho dává obrovské dotace s zahraničním silným nadnárodním společnostem? To podle mě není vůbec správná politika a tohle je potřeba změnit. Ale my nemusíme se bát navyšovat mzdy. Ale musíme to dělat rozumně. A podle nás je rozumné to udělat tím, že snížíme lidem daně. Necháme lidem víc v peněženkách, stát bude méně přerozdělovat a bude to pro všechny lepší. Já jenom připomínám, že právě to byl nečasov kabinet, který e, vlastně reagoval na pokles ekonomiky tím, že zvýšil daně a to nejvíce ze všech polistopadových vlád českých. Takže e, možná, možná by to stálo za malou reakci. Určitě, ale. E, za prvé, to není pravda, že se zvyšovaly daně nejvíce všech polistopodobových českých vlád. Za druhé, byla ekonomická krize, ale já nemám zapotřebí se k tomu vracet. Já jsem přišel do politiky a vstoupil do ODS proto, abychom dělali dobrou pravicovou politiku. A já říkám lidem: můžete se na mě spolehnout, můžete se spolehnout na nás. My budeme snižovat daně, protože ekonomika to dnes umožňuje. A protože je to správné. A nejenom, že budeme snižovat daně, my budeme i daně zjednodušovat. My říkáme, že. Samozřejmě jedna věc jsou nižší daně, ale my máme jeden z nejkomplikovanějších daňových systémů na světě. Jsme na nějakém 120. druhém 12, 123. místě. To je přece hruza. Pojďme daně zjednodušit. Sobotková vláda daňový systém dál zkomplikovala. Náš návrh je vraťme se ke dvěma sazbám DPH, ale snižme je tu základní sazbu snížíme na 19% a tu nižší, teď máme dvě, tak si jednotíme na 10%. Ekonomika na to má a bude to jednodušší. Chceme taky rušit daně. Daň z nabití nemovitosti, podle nás úplně zbytečná. Silniční daň. To všechno je možné zrušit, budeme mít jednodušší daňový systém. Ekonomicky na to máme a lidé z toho budou mít užitek. Jste univerzitním profesorem. Co učiníte pro to, aby naše školství šlo správným směrem? Zoufale nám chybí řemeslníci. Na druhou stranu máme spoustu vysokoškoláků bez nějaké další perspektivy. Zkuste prosím konkrétně říci, co konkrétně učiníte. Kdyby tohle byly všechny problémy našeho vzdělávacího systému, tak je to ještě dobře. Já bych tomu ještě přidal minimálně dvě věci. Naše děti mají velké problémy se znalostmi matematiky, přírodních věd a čtenářskou gramotností. A ta druhá věc je, že máme málo kvalitních zájemců o učitelské povolání a tohle musíme změnit. Takže těch témat ve školství je víc. Není žádné zázračné řešení, ale je plno dobrých řešení. Tak například když jste zmínila nedostatek řemeslníků a nezájem učňovské školství nebo vůbec o technické obory. Tam existuje jediný recept a to je zavedení takzvaného duálního systému. Duální systém znamená, že mladí lidé získávají takové ty dovednosti, technologie, praktické znalosti přímo ve firmách a teoretické vzdělávání ve škole. A když říkám, že to je jediné řešení, tak to říkám proto, že na tento systém přešli všude kolem nás. V Německu, ve Švýcarsku, v Rakousku, v Polsku, na Slovensku. A vyřešili tím problém neatraktivity učňovského, učňovského školství. Takže musíme přejít na duální systém. Já tady musím z hořkostí říct, jak když jsem byl krátce ministrem školství, tak jsme... Vlastně k tomu duálnímu systému směřovali. Zavedli jsme pilotní testování, pilotní program. Stačilo udělat pár dalších kroků a měli bychom to. Bohužel sociálně demokratičtí moji nástupci neudělali v této věci nic. A tady máme skutečně velký problém. A pokud je o počty vysokoškoláků, tak eh, tam bych chtěl možná opravit jeden takový mýtus. My nemáme moc vysokoškoláků, když se podívám do zahraničí té nižší formě vysokoškolského studia, v bakalářském stupni. To je naprosto srovnatelné s řadou zemí. Ale my máme příliš mnoho lidí v těch vyšších stupních studia, v magisterském a hlavně v doktorském. Já uvedu jenom dvě čísla. Zatímco průměrný podíl doktorandů na celkovém počtu vysokoškoláků v zemích OECD nebo Evropské unie, ono je to podobné, je kolem 3%, my máme 6,6%. A tady vidíme nedostatky toho našeho systému, kde by stát měl finančními nástroji, akreditačními a dalšími zasáhnout a vlastně vrátit to do nějakých normálních kolejí. Takže je před námi plno úkolů a já jsem rád, že občanská demokratická strana může nabídnout právě v oblasti vzdělávání spoustu odborníků. My to také máme jako jednu ze svých hlavních priorit, že jsme přesvědčeni, že bez dobrého vzdělání bez kvalitního vzdělání vůbec nemáme budoucnost. Pro nás jako zemi, která má takovou strukturu hospodářství a všeho, je kvalifikovaná pracovní síla, dobře vzdělaní lidé. Vlastně podmínka toho, abychom mohli být ekonomicky úspěšní. Vy jste velmi ostře kritizoval protikuřácký zákon s tím, že zasahuje do práv soukromých osob a likviduje hospody. Pokud se dostanete do vlády, zrušíte ho? Musíme ho určitě upravit. To, on to totiž ještě takto, aby, aby to diváci jasně chápali, protože to je ten matení pojmu. To není žádný protikuřácký zákon. To, to vůbec neřeší problém kouření ve společnosti. To jenom říká, že někdo, kdo provozuje hospodu sám soukromně, a tam přicházejí nějací klienti, kteří chtějí si od něj koupit jídlo, pití a tak dále, takže u toho nesmějí kouřit. To je něco opravdu úplně jiného. Já vůbec nejsem proti tomu, aby se chránili nekuřáci. Naopak, to je žádoucí. Já sám, když jdu do hospody nebo do restaurace se svou rodinou, tak vždycky jdu do nekuřácké. Ale to, co jsme tady zavedli, je mimořádně přísné a úplně nesmyslné. Proč venkovská hospoda, kam si jdou lidé večer na pivo a, a, a popovídat, proč musí stát říct, vy tady nebudete kouřit? Jaký to má důvod? Kdybychom se bavili, a to to chceme my udělat, třeba o důsledně oddělených nekuřáckých prostorech. Nebo my jsme přišli třeba, když se projednával ten takzvaný protikuřácký zákon, s úplně konkrétním, konkrétní změnou. Zaveďme kuřárny. Ve kterých se neobsluhuje, kde si ti lidé donesou ty nápoje a to jídlo. Tam odpadá ten argument, že nutíme obsluhu nebo ty zaměstnance, aby pracovali v zakouřeném prostředí. Nic z toho vládní koalice nepřijala. A máme jeden z nejtvrdších zákonů tohoto typu na světě. Myslím si, že to je naprosto nesmyslné. Ono to má ještě jeden dopad a ten si musíme taky všichni uvědomit. Máme tady hospody na venkově. To není jenom to, že tam někdo pije. Teď přece to je naše tradice, kus naší tradice. Je to místo, kde se setkávají ty lidé, kde, kde vzniká nějaký sociální život na té vesnici. A my je těmi opatřeními, které zavedla sobotková vláda, EET, různé kontroly, teď ještě úplný zákaz kouření, my je vlastně likvidujeme. A to přece není dobré, to není dobré ani z jakéhosi sociálně kulturního hlediska, bych tak řekl. Vy jste prohlásil, že bychom se měli u Evropské unie vyjednat výjimku z přijetí eura, k čemuž jsme se zavázali a chcete také jednat o principu flexibilní migrace. Máme my jako Česká republika vůbec sílu něco takového vyjednat na půdě Evropské unie, kde fakticky vládnou úplně jiné země, jako například Německo, na kterém jsme ekonomicky závisli a umožňuje jim to vlastně Lisabonská smlouva, kterou jste mimo jiné i vy podepsali? No, když si neřekneme, co chceme prosazovat, tak nemůžeme nic prosadit. A já se Evropskou unii zabývám jako politolog opravdu od jejího vzniku a velmi dobře znám ty mechanismy a vím, že země jako je Česká republika může prosadit spoustu věcí, ale musí vědět, co chce. Já jsem velmi vyčítal vládě premiéra Sobotky, že, že se nedomluvila i s opozicí napříč politickým spektrem na nějakých národních zájmech, na nějakém minimálním národním konsenzu, který bychom všichni prosazovali a dokázali bychom ho, si ho prosit. Samozřejmě v té Evropě to funguje tak, že když chcete něčeho dosáhnout, tak si musíte vytvořit nějakou síť partnerů, těch, co vás podporují, nějakou koalici zájmovou. Ale musíte vědět, co chcete. My jsme jasně sformulovali naši představu, mluvím o ODS, co chceme prosazovat v Evropě a jaká by měla být česká pozice. já očekávám, že to udělají jiné strany a pak se pojďme bavit o tom, čeho můžeme dosáhnout. Když jste zmínila, když jste zmínila ty dvě věci, jako je migrace a euro, my neříkáme, že se nemá nikdy přijmout euro. My říkáme, že si o tom máme rozhodnout sami. Naši občané mají rozhodnout, jestli chtějí euro zda je to pro nás výhodné. My jsme prostě v nějaké situaci přijali závazek, že jednou euro přijmeme. Mezitím se změnila eurozóna, vypadá úplně jinak, euro funguje jinak. My přece máme právo Říct znovu, jestli to chceme nebo ne. Já třeba tvrdím, že dnes pro naše lidi je to nevýhodné. My budeme doplácet na neukázněné, rozpočtově neukázněné země na jihu a vstup, budeme vstupovat do nefunkční eurozóny. Proč? To nemá žádnou logiku, ani ekonomickou, ani politickou, ani jinou. A migrace. Všichni vidíme, jaké jsou obrovské problémy s migrací, a nejenom s migrací tou aktuální, i řekněme s integrací předcházejících migračních vln. Zvláště v těch muslim, z těch muslimských zemí v západní Evropě. Jaké obrovské problémy tam jsou? Proč bychom my, když je nemáme, si měli ty problémy přenášet sem? A nový návrh asilové a migrační politiky. Je pro nás prostě nevýhodný a Česká republika by i tady měla mít výjimku. Takže nebuďme zbytečně skleslí, ne, ne, neříkejme si, že nic nejde prosadit. L, lze prosadit strašně moc, jenom musíme vědět, co chceme, a musíme mít silnou politickou reprezentaci, abychom to v Evropě dokázali prosadit. Proto já taky říkám. ODS je zrovna stranou, která dokáže v Evropě něco prosazovat. My jsme před lety založili frakci evropských konzervativců a reformistů, tehdy se nám všichni smáli. Dnes je to třetí nejsilnější frakce v Evropském parlamentu. My to umíme, takže jestli chce někdo, aby jsme měli silnou Českou republiku v Evropské unii, tak má možnost nás podpořit a ODS to zařídí. Co když se to nepodaří? Ne, to se podaří. Já, já skutečně, já jsem v politice krátce myslím, nejméně nejkratší dobu ze všech předsedů politických stran, těch klíčových politických sil. A já jsem šel do politiky jako nespokojený občan. Já jsem šel do politiky proto, že se mně nelíbilo, jak tady vypadá politika, nelíbilo se mně, jak vypadá pravicová politika a mojí ambici, aby to bylo jinak. A já jsem nepřišel proto, abych lidem něco sliboval a pak je zklamal. To bych v politice vůbec nebyl. Já jsem přesvědčen, že se to podaří. A mám jednu výhodu, já vím, o čem mluvím. Já tady neházím nějakými pojmy a nedělám nějaké marketingové triky. Já nabízím slušnost a kompetenci a ta se podle mě vyplácí nejenom v politice, ale i v životě. S kým jste připraveni jednat o případné koalici a s kým v žádném případě? Vím, že už jste jednou na toto neodpověděl, ale přesto zkuste naznačit, kdo je váš případný koaliční partner. Já na to odpovídám, jenom nedokážu předvídat to, co nikdo a na co si někdo hraje a to, je, jak dopadnou volby a komu lidé opravdu dají důvěru. Pro nás samozřejmě nejpřirozenějšími partnery jsou nesocialistické strany od středu do prava. Uvidíme, nakolik voliči podpoří tyto politické síly, abychom se vůbec měli s kým bavit. Kdo je pro nás nepřijatelný, to je úplně jednoznačné. My nikdy nebudeme dělat žádnou koalici s komunisty, a myslím si, že každý, kdo trošku přemýšlí o naší historii a kdo, kdo ví, co to je komunismus, tak jako chápe, že tohle je prostě pro demokratickou politickou stranu nepřijatelné. Bohužel ne pro všechny, takže já varuji pozor, pozor, aby se nám nestalo, že najednou budeme mít 28 let po listopadu, nebo 27 let polistopadu komunisty ve vládě. Tomu musíme zabránit a odejst tomu zabrání. No a já nemám rád takové ty a za každou cenu s kým, kdy a jak, ale. Už jsem taky opakovaně řekl, že Andrej Babiš při těch problémech které, a nejasnostech, kolem, které, které kolem jeho osoby jsou, nemůže být ve vládě ani teď, a to bude platit nepochybně i po příštích volbách. Dlouhodobě kritizujete prezidenta Miloše Zemana. Kdo je podle vás aktuálně ideálním kandidátem? Ten možná ještě přijde, protože my jsme řekli, že naší strategii, jak se postavíme k prezidentské volbě, zveřejníme až po parlamentních volbách. Ono nakonec žádná velká politická strana u nás, jak jsem si všiml, tak svého kandidáta nepředstavila nebo vůbec neřekla, jak bude, bude v těch volbách postupovat. Já bych jenom chtěl říct jednu věc o sobě Miloše Zemana. Já Miloše Zemana považuji za velmi schopného politika, strategicky uvažujícího, ale politika, který prostě v prezidentské funkci se chová tak, jak se prezident nemůže chovat. Rozděluje společnost, vnáší do společnosti neklid, tlačí nás na východ, rehabilituje komunistickou minulost. To je prostě pro nás nepřijatelné. Proto my se budeme snažit, aby chom Postavili buď to svého kandidáta, nebo podpořili někoho, kdo bude mít šanci Miloše Zemana porazit. A to si myslím, že je naprosto srozumitelný cíl. Takže bude to Jaroslav Kubera? Nebudu komentovat žádná jména. Jaroslavovi Kuberovi mohu jenom říct, že to je oblíbený dlouhodobě úspěšný politik, místopředseda Senátu. Ale jakou strategii zvolíme a jak se domluvíme, to opravdu řekneme až po parlamentních volbách. Dámy a pánové, to byl pan Petr Fiala. Děkuji. Děkuji za pozvání na